Strana 28, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Když si prohlížím tohle cvičení, připomíná mi cvičení číslo 1, ale tam byly použity jednotky hmotnosti, objemu a délky, a tady vidím samý čas. Takže pojďme se do toho pustit. Jedna čtvrtina z jedné hodiny rovná se ale v minutách. Takže jedna hodina, kolik je minut? 60, 60. Minut, tak 60 děleno čtyřmi, protože chceme jednu čtvrtinu, to se rovná 15. 15 minut a teďka pozor, 3 čtvrtiny z jedné hodiny. Takže to je 3x1 čtvrtina a to jsme počítali, že je 15, protože tady si to můžeme zase převést, že jedna hodina je 60 minut. Takže 3 krát 15 45 minut. Já si myslím, že jako ukázka stačilo. Vy se puste do B, do C, do D a za chvíli se sejdeme ke společnému řešení nebo aspoň k porovnání řešení. Tak, přerušte video. Výborně, máte vypočítáno. To B úplně nemuselo být jednoduché. 3 hodiny. Takže 1 hodina 60 minut, 3 x 60, to se rovná 180 minut a 1 pětina z toho, děleno 5, 18, 3, 30, 36 minut. Vyšlo vám to taky tak? No a tady jsou dvě Pětiny z 3 hodin, takže zase dvě pětiny ze 180 minut. Dvakrát 36, 72 minut. Tak tohle bylo to těžší, a teďka jedna osmina z jednoho dne v hodinách. Takže jeden den, no, kolik pak má hodin? No, 24. 24 hodin. 8 na 24 děleno 8, 3. No a teďka to máme 3 osminy z jednoho dne, takže zase 3 osminy z 24 hodin. 3 x 3 rovná se 9, takže to je 9. No a tady to poslední, 1 čtvrtina z 10 dní v hodinách. Takže jeden den, 24 krát 10, 240 hodin děleno čtyřmi, 60 hodin a tři čtvrtiny zase z deseti dní, zase z, dvěseti, z 240 hodin, 4 krát 6, pardon, to už by bylo špatně, tři čtvrtiny, tady jsem to chtěl uspěchat, takže si to ještě napíše, raději 3 krát 60 a to se rovná 180. Vidíte, jak by člověk udělal lehce chybu. No, tak porovnáme s řešením. Jo, tak a ani tady. Tak, už tomu rozumíte, tak já si myslím, že je to dobrý.